Tak já vás všechny vítám tady v atmosféře a přeji vám, abyste měli nádhernou atmosféru i doma. Já, když teď nemůžu hrát a vlastně ani vás nevidím, mám tu tedy dvě divačky, kromě techniku, a tak jsem z toho hodně nervózní. Musím hrát do objektivu a věřit, že se na mě díváte. A špatně vás cítím. A když teď nemůžu hrát, tak taky jako celá rodina musíme dělat něco jiného, a tak chodíme kromě jiného i do lesa, pálíme, vlastně tam klestí. A to já se nestěžuji, protože to je nádherná práce v lese, ale mám tam vždycky takový čas na svoje vnitřní filozofování. Tak jsem tam přišel na jednu krásnou myšlenku, když jsme začali pálida bylo, ještě byl sníh a hodně to všechno bylo mokré, nechtělo to hořet. Tak já, když jsme rozdělávali ten oheň, tak vlastně každá větev, kterou jsem tam přiložil, tak jsem si říkal jenom, ať to vlastně nezdechne, protože to všechno kouřilo, bylo to, všechno byl problém, hledal jsem něco, aby to, aby to hořilo. A tak to trvalo hodinu a já jsem ten oheň pomalu krmil, a oheň začal se zvětšovat a zvětšovat, až dosáhl obrovské síly, kdy to začalo hůčet a já věděl, že už vlastně můžu přiložit jakoukoliv větev. A čím víc jsem přikládal třeba i větev, která byla obrovská i se sněhem, tak najednou to jenom jak když hodíte na rozpálený olej vodu, tak to zaprskalo a hned to hořelo. Já si uvědomil, že vlastně jsem ten oheň musel pořádně nakrmit musel pořádně začít hořet, aby vlastně všechno spálil. A uvědomil jsem si, že když já nehořím, tak jakak, jakýkoliv problém je obrovský problém, mě může zadusit. Když se pořádně, pořádně, pořádně rozhořím, tak není problém nic. A vy samozřejmě tušíte, že to krmení není jenom jídlo a pití, ale že to je skutečně to, co čtu, na co se dívám, co poslouchám. A tak bych tady chtěl vás jako poprosit, že teď, když nemůžeme nikam vlastně chodit, že to je obrovský úžasný čas, kdy se můžeme správně krmit. Že vlastně to krmivo, které používáme a není zdravé, tak vlastně klidně můžeme vypnout. Máme na to svobodu. A začněme číst, poslouchat, a nebo třeba i sami se zastavit a poslouchat jenom to, co máme. A to poslouchání je třeba i poslouchání ticha. Že jsme sami a začneme poslouchat ticho. Tím můžeme třeba každý den začít. To nevím, jak přesně to říct. Za chvíli budu říkat takovou pohádku o holčičce, která se ještě nenarodila. K tomu dělám různé úvody, ale jeden z úvodů je, že dřív prvokřesťané, když slavili ten svůj den, ten sedmý den toho odpočinku, tak vlastně to byl takový jejich úžasný den návratu domů. Návrat k pánu, návrat do ráje, návrat prostě do nebe. A i židé si připomínali každou sobotu, odkud jdou, co pro ně Bůh udělal a kam směřují. A myslím, že na tohle jsme všichni dost zapomněli že vlastně neukazujeme si ten směr, kam jdeme. Nevyprávíme si o nebi, o návratu vlastně k Bohu, odkud jsme vyšli, a tak tomu věřím. A potom, když přijde nějaký problém, nemoc, tak najednou máme obrovský strach z toho, co přichází. Protože tomu věřím, že smrt e, není konec, ale že pokračujeme dál. Jsou to pootevřené dveře. Přece já nejsem jenom ruka nebo břicho, ale ve mně je něco víc. Na začátku ještě zaspívám takovou písničku jako Kukačka Kuka. Já to potom vysvětlím, proč to je. Můžete to se mnou zpívat, ale já tady mám naštěstí ty dvě divačky. že byste, jako, je to jednoduché, jo? taková skladba Kukačka Kuka. Jo? Takže, jestli bych mohl poprosit, že budeme jako vy dvě, budete jako sbor. Chlapi, kdybyste chtěli, tak můžete taky jako sbor. A vy všichni doma můžete zaspívat, nutit vás nemůžu, samozřejmě. Takže sbore připravíme a já vám to jako napřed ukážu a pak to udělám. Takže se zpívá pořád dokola. Kukačka, kuka, kukačka, kuka, kuku, kukač. To tam je důležité, aby bylo to kukačka, kuka. Jo, jako, takže zpíváme pořád dokola. Kukačka, kuka, kukačka kuká, kuku, kukačka kuká, kukačka kuká, kuku. Jo, výborně. Já jenom uděláme to tak, mně se to líbí, jo, že uděláme to tak, že budeme pořád to zpívat, jak to zpíváme, akorát v určitém u um, okamžiku. Já na vás neukážu to kuku, ale udělám takhle. A vy stichnete. A ten příběh je o tom, že kukačka pořád kuká, kuká, kuku, kuku, a pak v určitém okamžiku přestane kukat. A já zaspívám jako solo... Prosím tě, kukačko, zakukej. Ticho. Prosím tě, u kukačko, zakukej. Zase ticho. A potom prosím tě, kukačko, zakukej. A potom ukážu kuku, kuku, kuku. A já celý radostný i s vámi začneme znovu zpívat kukačka, kuka. Rozumíte? Jo? Takže připravit. Tak. Potom vysvětlím, proč to tak je. Takže ještě jednou, všichni snažte se i doma jo, zapojit. Protože já vám řeknu, že když se nezapojíte, tak se vám to bude zdát trapné. Jo? A když se zapojíte, tak si řeknete, nevím, třeba to bude taky trapné, ale říct to nemůžete, protože jste kukali taky. Jo? Takže pozor, jedeme všichni teď. Kukačka kuká, kukačka kuká, kuku, kukačka kuká, kukačka kuká, kuku, kukačka kuká, kukačka kuká, kuka, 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 Kukačka kuka, kukačka kuka. Prosím tě, kukačko, zakukej. Prosím tě, kukačko, zakukej. Prosím tě, kukačko, zakukej. Radosně. Kukačka kuká, kukačka kuká, kuku kukačka kuká, kukačka kuká, kuku kuka, kuka, kukačka kuká, kukačka kuká, kuka, kuka, kuku. Výborně. Já vám řeknu, proč jsem vás součil. Protože já jako malý kluk jsem vyrůstal vlastně v napajedlích. Ale jezdil jsem často, u zlína je taková lhota umalenovic. Tam jsem jezdil moc rád k babičce. Můžu se posadit, jo? Nevadí to. Že to se neptám vás, diváku, ale ptám se jako kameramanu, jo? Prosím vás, babička, co byla šestáková v Lhotě u Malenovic, tak tam byl blízko les a já jsem s ní procházel tím lesem a, a když jsem uslyšel kukačku, tak babička mi vždycky řekla, chlapče, počítej, kolik let tu ještě budeš. Já vím, že to je blbost, jo, to je pověra. A babička to věděla taky. Ale já stejně jsem počítal, a do dnešního dne, to se přiznám, když uslyším kukačku, začnu počítat. Je to zvláštní a je to důležité, protože já si vždycky uvědomím, že jednou tady musím skončit. Ale nemám z toho strach, možná přijde, ale teď ne teď nemám, protože vím, kam se vracím. E, začnu, začnu tu pohádku. E, je to pohádka o holčičce, která se ještě nenarodila. Tedy ona by se klidně mohla jmenovat ještě o dědečkovi, který toužil být děda, ale nemohl. Protože když chcete být táta, jo, tak někdy s tím něco jde udělat. Jo. Ale když chcete být děda, a vaše děti nechtějí, a nebo nemají čas nebo nemůžu. Tak vy s tím vůbec nic nenaděláte. Tak já jsem to ale nazval jako o která se ještě nenarodila. Jo, ještě jedna poznámka. Je to takové. Ono se tomu moderně říká interaktivní. Jo? Že vyprávím tu pohádku a do toho říkám říkadla. Abych zapojil diváka. Tak divák je tu, teď jste tu dvě a technici, ale jde o to, že i vy vlastně doma bych vás poprosil, že ty říkadla já budu hrát. A vždycky je jako před a vy je zopakujete, jo? Třeba tam bude paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. A vy zase paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. A maminka pásek na myší ocásek. A maminka pásek na myší ocásek. Výborně, i chlapi trošku se zapojte, jo? Takže připravit a vy doma taky, jo? Jako to bude jednoduché, ale já... já jsem upozorňuji na vás, upozorňuji vás na to, abych vás potom nepřekvapil. Takže ta pohádka. Povídám, povídám pohádku, že pes přeskočil hromádku. Povídám, povídám pohádku, že pes přeskočil hromádku. Povídám, povídám druhou, že teče voda s druhou. Povídám, povídám druhou. Teče povídám, povídám třetí, že za pecí spaly děti povídám, povídám třetí, že za pecí spali děti. A když se pěkně vyspali, pokus su chleba dostali. A když se pěkně vyspali, pokus chleba dostali. Dostali, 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 dostali. Dostali, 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 dostali. Výborně! Dostali, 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 dostali. Dostali, dostali, dostali. dostali. Dostali! Dostali! Tak tedy ta pová, pohádka. Jednou v noci mě probudilo velké ticho. Bylo tak velké, jako by ke mně promlouvalo. Otevřu oči a vidím jen tomu tmoucí. A najednou slyším, Dědečku, ozvalo se z kouta, kde stálo staré rádio. Dávno nefungovalo. Dědo, slyšíš? Kdo jsi? Zeptal jsem se opatrně. Jsem tvoje vnučka, tedy ještě jsem se nenarodila. No počkej, já nevím, že bych čekal vnučku. Ona to ještě neví ani moje maminka. jak neví? Já za ní zajdu a všechno jí o tobě řeknu. Ne, do nikam nechoď. Radí mi řekni, jaká je. No jaká je? Je krásná. Dědo, já nevím ještě, co je krása. No jak bych ti popsal. Má modré oči a žluté blond vlasy. Dědo, já jsem nenarozená, já ještě nevidím. Hejda, jak si mám s tebou povídat, když ty nevidíš? Dědo, tak to neříkej. Je spousta dětí, co nevidí a nebo neslyší. A nebo nemají ruce, nemůžou hmatat. A nebo vůbec nic necítí. Dědo, já nevidím, ale cítím mámu moc dobře. Cítím ji utahanou, unavenou, ustaranou. No to se nediv. Když tě čeká, to je normální. Spíš se divím, že o tobě ještě nic neví. Ale víš co? Já se ráno obleču, začnu, zajdu za ní a všechno jí o tobě řeknu. A potom uvidíš, jak se uklidní. To ucítíš pravou krásu. Pravá krása se stejně nedá vidět. Tu musíš cítit. To je takový klid. A pokoj. Jo, tedy jako ze začátku ne, to ona <laughs> bude vzteklá, víš. Ona je vznětlivá, po mně měla jiné plány. Ale potom se uklidní a začnete se jedna na druhou těšit. Paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. Paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. A maminka pásek na myší ocásek a maminka pásek na myší ocásek. Melu, melu kávu pro dětka a bábu. Melu, melu kávu pro dětka a bábu. Bába kávu vypila a dětkovi nedala. Bába kávu vypila a dětkovi nedala. Nedala, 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 nedala. Nedala, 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 nedala. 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 Jo. A co chceš ještě vědět, prcku? Dědo, prcku mi neříkej. Jmenuji se Justinka. Počkej, ty už víš, jak se budeš jmenovat? Některé věci vím, ale některé bych ještě potřebovala vědět. Třeba něco o tvém dědovi, nebo o tvém tátovi, a nebo o tobě, když jsi byl ještě malý. Hmm. No, tak o dědovi ti řeknu. Na toho rád vzpomínám, jenom se musím napít. Víš, abych to tu vydržel. Můj děda, když jsem byl ještě malý, tak mě často hlídal. Tedy jako přes den ne, to mě hlídala babička. Děda byl v dělně. Ale večer se vrátil, dal si se mnou večeři a potom mě začal uspávat. Říkal mi takové jazykolamy. To jsou slova, u kterých se jazyk láme. Děda teda jako říkal, že jsou to tlamolamy. Ale babička říkala, že tlama se neříká, protože tlamu mají zvířata. No dobrá tedy, jazykolamy. Chlapče říkej, popokate petl. Dědo, to je těžké. Neříkej, já říkej. No, no. Popo. Popokatepetl. Rychlej. Popokatepetl. Rychlej. Popokatepetl, popokatepetl, popokate... Dědo, co je popokatepetl? No, popokatepetl je sobka v Mexiku. Je podobná babičce. Občas musí bouchnout. Vážně. Popokatepetl je sobka v Mexiku podobná babičce to neříkej. Jo. A teď poslouchej těší. Ararat. -ra to je dědo vážně těší. Říkám ti, aby si říkal. Dobře. Ararat. -ra Zrychluj. Ararat. -ra Ararat. -ra Ararat. -ra Ararat. -ra Ararat. Dědo. Ararat -ra je taky sopka v Mexiku? Ale ne. Ararat je hora v Turecku, kde prý Noé přistál se svou archou při potopě světa. Řekni. Ararat je hora v Turecku, kde Noé... Ne, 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 ne. Kde prý Noé... Jo, tak. Ararat je hora v Turecku, kde prý Noé přistál se svou archou při potopě světa. No, výborně, chlapče. Ale pozor. Ta hora chodí. Dědo to není možné. Hory nechodí. No tak poslouchej. Dřív byla v Arménii a teď je v Turecku. Jinak se to vysvětlit nedá, chlapče. Jo. A teď nejtěžší. Šel pštros, pštrosicí a pštrosičaty do pštrosačárny přes Pšenici. Dědo, to, to, není vůbec těžké. Poslouchej mě. Šel pštros pštrosicí a pštrosíčaty do pštrosačárny přes pšenici. To vyprávění před spaním, to není jenom čas, kdy se vyprávějí pohádky a nebo nějaké jazykolami. To se různě i vzpomíná. Ale hlavně děda říkal, že jsme si nejbliž. Protože když spolu přestaneme usínat, začneme se vzdalovat. A pravda to je. Můj děda mi jednou řekl, že při vysoko v horách, kde bylo málo trávy a člověk by tam spíš čekal ovce nebo kozy, se pásl starý kůň, měl propadlý hřbet, sotva stál, vedle staříčky osel. Pásli se tam pod starým, větrem pokřiveným, ale nádherným stromem. Když děda přišel blíž, osel i kůň zvedli hlavy a pozdravili. Dobrý večer, chlapče. A pásli se dál, jako by vůbec nic neřekli. Děda tam celý v úžasu pod stromem stál, když tu promluvil i strom. Kam kráčíš, chlapče? Já ti nemůžu říct, kam kráčím, protože to nevím. Ale já to vím. Utíkáš a nevíš kam. Máš strach a myslíš si, že před ním utečeš. Ale strach a tvé svědomí se tě budou držet, chlapče. Vrát se domů, domů, domů. Pak spolu mluvili. O čem to mi děda nikdy říct nechtěl. Zůstal tam pár dnů, seděl pod stromem. Díval se a poslouchal. Mluvil i se starým koněm, co se jmenoval Apač, a staříčkem oslem, který se jmenoval Abraham. Starý kuň, starý osel, starý strom. Žili tam spolu spoustu let, nikomu nepatřili, jen Bohu. Jednou řekl strom dědovi: Měl bys už jít, je čas. Ještě jeden den a jednu noc a potom půjdu. Jak myslíš? Strom nikdy nikoho nepřemlouval. Ráno, když se děda probudil, vstal a chtěl se rozloučit a jít dál, uviděl, jak apač leží opodál. Rozběl se k němu a říká, co se stalo? A pač se usmál. Normálně se koně nesmějí, ale a pač se smál od ucha k uchu. Celý se rozzářil a řekl, neboj se, já jen umírám. To nesmíš, já to tak nenechám, řekl děda. Nezlob se, ale já už vážně musím jít, řekl starý kuň. Ještě jednou se usmál a pak umřel. Děda se rozplakal, chytil ho kolem krku a řekl, já tě alespoň pochovám, slyšíš? A najednou promluvil starý strom. Nechej ho tak, jak je, ležet v trávě, prosím. Normálně stromy neprosí. Děda se podíval na osla, ten jedl, tedy jako žral. Pásel se opodál, jako by se vůbec nic nestalo. Oslíku, co ty nic neříkáš? I a nic neříkám, protože ničemu nerozumím. A pak je mrtvý. Co pak to nevidíš? I a vidím, že tomu nerozumíš ani ty. A to jsi člověk. Řekl osel Abraham, pásel se dál a přitom zpíval. I a, i a i a i a i a i a i a i a i a i a i a i i i i žral osel žral i a i a zpívám o sobě o oslu Abrahamovi a vítr vál a slunce se smálo i a i a i a i a můj přítel co tu se mnou stál i a i a Pívám o koni a pač se jmenoval. Vždyť ho znáte. Teď letí dál, nemá čas, musí pospíchat. I a, i a, i a. Chce doletět až domů. I a, i a. Zpívám o nebi, kde za zvuku zvonu. I a, zvonečku. I a, i a. A různých cinkrlátek ho přivítají v ráji. Naštěstí i a, i a, i a, i a, i a, zvířata tam přímo letí. Naštěstí i a, i a, i a, i a, i a, letí přímo do nebe. Naštěstí i a, i a, i a, i a, i a, zvířata tam přímo letí. Naštěstí i a, i a, i a, i a, i a, letí přímo do nebe. Je mu krásně, on letí. I a, i a, i a, i a, a já tu spásám trávu. I a, i a, jemu krásně on letí, i a, i a, i a, i a, a já tu myslím na potravu. I a, i a, jemu krásně on letí, i a, i a, i a, i a, a já osel tu žeru trávu. Osel vesele poskočil a řekl, tak už běž člověče. Děda se otočil a utíkal z kopce dolů a v úpatí hory konečně našel odvahu a podíval se zpátky nahoru a uviděl, jak nebesa přikrývají apače velkou bílou peřinou. Děda se pak vrátil domů a hned další den se narodil můj táta. Hodně štěstí, zdraví, Františko! Hodně štěstí, zdraví, Maruško! Hodně štěstí, zdraví, oběma! Vždyť máte synda! Děda byl pak úžasný táta. A když jsem se narodil já, byl ještě úžasnější dědeček. Ale nikdy mi neřekl, před čím tak utíkal a čeho se tak bál. Jen občas když si myslel, že ho nikdo nevidí, rozmlouval ze stromy a se zvířaty. To občas dělají staří lidé. Občas to dělají i malé děti. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Šel za ním myslivec, na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále? Pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále? Hav, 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 Ale ne, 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 počkejte, počkejte. To bylo taká, co, co mu říkal ten pejsek? Co? Vy to, víte, co mu odpověděl? Výborně. Ty znáš psí řeč? Ne, ty to znáš spíš. Řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Hop a skákal dále. Hop a skákal dále. Hop a skákal dále. A skákal dále. No on prostě skákal dále. No. Jednou se děda nevrátil z dílny. Babička mě za ním poslala. Říkala, běž za ním a řekni mu, že už je večeře. On se zase zapomněl. Tak já jsem za ním šel a děda se vážně zapomněl. Ležel před dělnou pod starou jabl jabloni. Já mu říkal, dědo, ty se zapomněl, co? Je večeře, vstávej. Děda se na mě podívá, říká chlapče, já nemůžu. Asi umírám. Já jsem ho chytil kolem krku a říkám, dědo, já to tak nenechám, slyšíš? A najednou promluvil starý strom. Nechej ho tak, jak je, ležet v trávě. Prosím. Utíkal jsem za babičkou. Babička už ovšem jakoby věděla. Šla si umýt ruce, sundala zástěru, vzala mě za ruku a šli jsme za dědou. Děda se na nás díval do velké dálky. Babička k němu přistoupila, řekla mu, Františku, já ti moc děkuji za všechno, co jsem s tebou mohla prožít. Dala mu pusu na tvář a zavřela ty nádherné oči. Můj děda se jmenoval František, to víte. Můj táta se jmenoval taky František, ale toho jsem neznal. Můj děda mi říkal, abych se na něho nezlobil, že přišel do světa hledat štěstí, ale zabloudil a nikdy ho nenašel a tak se domů nevrátil. Františku, běž spát domů, řekla mi tenkrát babička. Babi, já nepůjdu. Nepůjdu, zůstanu tu s tebou a s dědou, slyšíš? A tak jsme tam zůstali. Já, babička a děda. Lešeli jsme tam pod starou jabloni. Jo, celou noc. Tu noc jsem se přestal bát mrtvých. Babička nám zpívala takovou starou indiánskou ukolebavku. Spinkej můj maličký, máš v očích hvězdičky, dám ti je do vlasů, tak usínej, tak usínej. Dědečku, o, oh, vatanaj, dědo, slyšíš? O, oh, Vatenej, dědečku, o, oh, dědo, potřebuji ti něco říct. Kyokema, kyokema, dědo, slyšíš, musím ti něco říct. Bobička mi říkala, abych už na dědu nevolal, že děda letí a že je určitě šťastný. Jenom jako, že nám zůstal tady smutek. Ale že musíme na dědu hodně vzpomínat, a bavit se o něm. A že ten smutek určitě odejde. A že při vzpomínky otevírají rány a slzy vyplavují bolest. A pravda to je. Tak jsme si hodně vyprávěli. Babička plakala a já taky. Ale babička daleko víc a delší dobu. Babička říkala, že při děti se lépe léčí. A pravda to je. Justinko, líbilo se ti to vyprávění? Jo, dědo, moc se mi to líbilo. Jenom bych potřebovala ještě vědět něco o tom světě, na který se chystám. No, počkej, počkej, počkej. A co o babičce? O té bys nic vědět nechtěla? Ach, o té ne, za to jsem byla v nebi. Moc tě pozdravuje. Posílá ti z nebe psaní. Ty máš pro mě dopis. Mám, ale dám ti ho, až mi řekneš něco o tom světě, na který se chystám. No, počkej, to já ti nemůžu říct něco o světě, kterému už vůbec nerozumím. Je to těžké. Dědečku, ty to zvládneš. No, zvládnu. Já to musím zvládnout. Tak to asi zvládnu. Ale mohl bych ti říct, Něco, o čem se málo mluví, ale pravda to je. Poslouchej mě dobře. Svět, do kterého se chystáš, milá Justinko, je rozdělený na svět viditelný a neviditelný. Do světa viditelného patří všechno, co vidět je. Květiny, stromy, hory, potoky, řeky, jezera, moře. A nebo mraky. To jsou takové řeky, co plují zpátky k pramenům. Jsou tady zvířata, divoká, chlupatá, šupinatá či chundelatá. A taky spousta... Barvy a a nevím, jak bych ti to všechno popsal, milá Justinko. Je mi tady momentálně krásně, je mi tady momentálně nádherně. Ovšem, až do okamžiku, než mi tady někdo světlo zhasně, než mi tady někdo světlo zhasně. Svět viditelný je jednoduchý. Co vidět je, je svět viditelný. Ale pozor, existuje ještě svět neviditelný. Někteří lidé si myslí, že svět neviditelný neexistuje. Ale pravda to není. Mohli by o tom mluvit slepci a nebo světci. Slepci jsou lidé, kteří nevidí, co vidět je. To ví každý. A světci jsou lidé, kteří vidí i to, co vidět není. Můžou být slepí světci. Ale můžou být taky lidé, kteří vidí, a přitom jsou slepí. Vysvětlím to ještě jinak. První lekce neviditelného světa. Jednoduché. Třeba vítr. Nevidíte? Jen cítíte. Jo, nemělo by se říkat jen, ale ale. Protože někdy cítit, je daleko víc než vidět, nebo vůně. No? Vůni nevidíme, ale cítíme. A nebo zápach nevidíme a bohužel ale cítíme. No a, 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 a láska, ta nemusí být vidět. A často to, co vidíme, nemusí být láska, ale cítit ji musíme vždycky. Udělám takové jednoduché zkoušení. Vy doma e, si to můžete říkat, prosím vás, e, taky, ale tady vyzkouším ve studiu. Prosím vás, je to jednoduché. Já řeknu, prosím vás, budu říkat slova, anebo ukazovat na předměty a vy řeknete, je svět viditelný nebo neviditelný. Opravdu první lekce je jednoduchá. Takže třeba kašpárek. Viditelný. Výborně, viditelný. Kytara. Viditelná. Ano, já. Viditelný. To je ono. Sklenice s vodou. Viditelný. Tak, no nebo reflektor. Viditelný. Ano, a pozor, Třeba tady je to, že vy pro vás je viditelný, protože reflektor vidíte. Divák pravděpodobně reflektor nevidí, jo? Takže pro něho je ten samý reflektor neviditelný. Ale ještě jedna důležitá informace. Prosím vás všechno, co je viditelné, je zároveň i neviditelné. Protože kdyby ta složka neviditelná neexistovala, pak by ta věc Ztrácela vůbec smysl, proč tu je. A možná by to ani nebyla. Vysvětlím u kytary. Kytara viditelná. Ale když ji chceme poznat víc, tak musíme poznat i složku neviditelnou. Musíme, prosím vás, třeba si k ní čuchnout. Nebo proto malé děti všechno očuchávají a okusují, protože nemají ještě tak ten rozum a všechno chtějí poznat. A taky to nejvíc poznávají. Správný kytarista i na kytaru šáhne, pohladí, ale když ji chce poznat nejvíc, co musí udělat? Zahrát. Ano, správně, zahrát. A normální dobrý muzikant stačí, aby takhle brnkl a už ví, jestli ten nástroj se mu líbí a nebo ne. U knížky je to to samé. Nám se knížka může líbit, ale potom ji otevřeme a začneme číst. A můžeme teprve potom pochopit, jestli ta kniha je dobrá nebo špatná. Člověk, prosím vás, na, ni se, na člověka se podívám a, a vidím a líbí se mi. Ale bacha, když ho chceme poznat, musíme ho poslouchat a začít vnímat. Oči často, prosím vás, klamou. Já tuhle tu lekci, omlouvám se, že to jako tak vysvětluji, ale to zásadní, tuhle tu lekci já vysvětluji nejradši na snídani. Já mám moc rád snídaně. Tedy popravdě mám rád i oběd a večeři. Já mám prostě rád jídlo. Ale jde o to, že u snídaně se to dobře vysvětluje. Že aspoň mě, že já když přijdu a třeba tam nikdo není a snídaně připravená, tak já se neovládnu a na tu snídaní se podívám. Ale to je první. Ale potom se hned zastavím a abych ji poznal víc, tak co udělám? Zkusím vyzkoušet tady. Co musím udělat? Prosím? Okusit. Výborně, ale ještě než ochutnám, tak, tak co udělám? Co? Výborně. Děkuji, Honzo. Při... Ne, to nebyl Honza. Promiň. Jo, jak se jmenuješ? Marku. Ano, jsi kvalitní. Jo? Ne, ne, protože ano, protože jako, ne, akorát mě doma říkali, že čuchání, čichání, že prostě to není slušné. Jenomže tohle je špatná cesta. My samozřejmě, že k jídlu nebudeme přistupovat tak, že čichám jak zvíře, rozumíte? Ale my přijdeme a já se tam podívám na snídani a klidně ve stoje zavřu oči a nenápadně se nadechnu. A já usítím tu snídani. Prosím vás, my totiž málo, málo v ní máme čichem. Protože jsou silné vůně, silné zápachy a jemnosti my už přestáváme vnímat. A je třeba, aby když někdo přijde třeba i do místnosti, kde jídlo není, tak abyste se postavili a ještě třeba než někoho oslovíte, když tam je víc lidí, tak stačí chvíli se rozhlednout, třeba na chvilku zavřít oči a nadechnout se. A pak jasněji ucítíte atmosféru celé místnosti, celé situace. To je, to, je úžasná věc. No tak já se nadechnu a většinou já poznám, že ta snídaně je vynikající. A potom, když ji chci úplně poznat vlastně nejvíc tu snídaní, tak nebudu už zkoušet, protože zase by řekli ochutnám nebo sním, to často říkají. Prosím vás, ještě než ochutnám, tak se zeptám, prosím vás, kdo tu snídaní připravil a proč? to proto, abych mohl zaplatit anebo poděkovat. Ty otázky kdo a proč jsou důležitější, mnohem důležitější, než jak a kdy. O tom by mohli mluvit kriminalisté. Justinko, jak se ti to líbilo? No, moc jsem tomu nerozuměla a taky jsem si trošku zdřímla. Jo, ale dědo, bylo mi s tebou krásně, jo. Dědečku, ale já už musím jít. A odešla. Já jsem byl napřed hodně smutný a bál jsem se, že už ji nikdy neuslyším. Ale další večer přišla zase. A potom přicházela a, a odcházela. A, a tolik jsme si toho v noci vždycky povyprávěli. Přes den jsem byl unavený, chtělo se mi spát. Ale v noci jsme si s Justinkou vyprávěli. Jen jednomu jsem nerozuměl. byl jsem za svou dcerou a ona mi řekla, že těhotná není. Víš to určitě? Zeptal jsem se jí pro jistotu. Tati, co blázníš? Podívej se na sebe, jak vypadáš. S tvoje sousedka mi volala, že při v noci chodíš po bytě, vyprávíš si sám se v sebou. Nechceš prášky na spaní? Někdo zazvonil. Ona šla otevřít, kroutila nevěřícně hlavou a já si připadal jak blázen. Máš mě ráda? Zeptal jsem se jí. Tatinku, to s tím nemá vůbec nic společného. Máš mě skutečně ráda? Zeptal jsem se v noci Justinky. Dědo, ty moc dobře víš, že tě mám ráda. Tak mě nezlob. A já ji tak rád zlobil. Vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku, palečku dala na mističku, ukazováčku do hrníčku, prostředníčku na lžičku, prsteníčku na vařičku a ten nejmenší, co malíček se jmenoval, to znáte, ne? Jedeme. Vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku. Vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku. Palečku dala na mističku, ukazováčku do hrníčku. Palečku dala na mističku, ukazováčku do hrníčku. Prostředníčku na lžičku, prsteníčku na vařečku. Prostředníčku na lžičku, prsteníčku na vařečku. A ten nejmenší, co malíček se jmenoval. A ten nejmenší, co malíček se... Počkej, vy to neznáte? A ah, takhle ne. A to mě často říká, to každý to zná jinak. Moje maminka mi to vždycky říkala, já to miloval, jo. A vždycky, jak mi to řekl, a ten nejmenší, co malíček se jmenoval, ten nic nedostal a podél stěny běžel dál až do spižírny a tam se napapal a tady mě začala lechtat a já jsem křičel, ne, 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 mami, ne, a nechci. A přitom jsem myslel, jo, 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 prosím tě, dělej ještě. Jednou mi Justinka řekla, jež, prosím vás, já jsem vám chtěl říct, On, já jsem Justinku, když ke mně přišla, já ji, já ji kolikrát i viděl. Přitom to logicky není možné. Ale já, já, já ji viděl. Měla modré oči a žluté blond vlasy. Jako moje dcera, když byla malá. Tak ona mi jednou řekla, dědo, já, se tobou, já, já jsem dneska tady za tebou naposledy. Už nepřijdu. Jak nepřijdeš? Proč? No, protože dnes v noci se narodím mámě. Proto. Jak narodíš? To není možné. Vždyť jsem za ní byl. A řekla mi, že těhotná není. A taky bych to musel poznat. Musela by mít aspoň takhle velké břicho, když tě má dneska v noci porodit. Dědo, já jsem se špatně vyjádřila. Já se jí mám dnes v noci zrodit. Zrodit? Tomu nerozumí. Nerozumím. Dědo, ty to necítíš? No, necítím. Říkám ti, že tomu nerozumím. Já ti říkala, dědo, že vy, staří narození lidé, málo cítíte. Už to bude za chvíli. A je mi krásně, dědečku. Jenomže já jsem za tebou přišla kvůli tomu, že jsem věděla, že ty po mně toužíš ještě víc než moje máma. Dědo nic mi neříkej. Moje máma. Bude úžasná, jenomže ona o tom ještě neví, protože nemá čas. Ale taky jsem za tebou přišla kvůli tomu dopisu. Pamatuješ? Jo, pamatuje. A Ale hlavně, dědo, já ti potřebuji říct něco moc důležitého. A já kolem toho chodím jako kolem horké kaše. Nevím, jak bych ti to přesně řekla. Ale dědo, počkej, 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 Ustinko. Jestli, jestli jsi mi přišla říct, že, že já umírám, tak to já už dávno vím. Jenom jsem si myslel, že tě ještě uvidím. Dědo, ty se bojíš? Neboj. Tedy já trochu v strach mám. Já mám strach z toho letu. A taky se bojím, až uvidím tátu co mu řeknu a jest, jestli jsem vůbec udělal to, co jsem tady měl. A taky nejvíc mě mrzí, že já nevím, kam se vracím. My jsme si to přestali do, doma říkat. To je mi líto, že nevím, kam se vracím. Dědo, tak to se neboj. Právě o tom píše babička v tom dopise. Tak si pěkně posaď a poslouchej. No, ale vždyť já celou dobu sedím. Jde to. Já nevidím, no jsem ti to říkala. Ale posloucháš? Jo, poslouchám. Tak já už čtu. Tedy čist neumím. Ale budu ti to říkat na spaměť, jako že to čtu. Tak poslouchej. Můj milovaný Františku. Posílám ti z nebe psaní, aby se nebál umírání. Opravdu nemusíš se bát. Je tady velká houpačka, řetiskový kolotoč, který si měl tak rád a velký, nádherný pouťový hrad, který, kterým když projíždíš, musíš se smát, i kdybys nechtěl. Je tady spousta stánků se zmrzlinou, cukrovou vatou a gumovými hady. Jo, tak to jsou v nebi jediní hadi, gumovo-želatinový. Je tady s, s, s velké nádherné loutkové divadlo postavené z celého nebe jen pro tebe. Ale kdybys na téhle pouti nechtěl být a potřeboval klid, nic z toho ne, nemusíš. S, stačí, stačí, když projdeš boční brankou a pak půjdeš opatrně. K pěšinkou, k nejkrásnějšímu moři živému. A tu nádheru, když uvidíš, celý se rozáříš, ucítíš nebeský klid, a někdo, jako kdyby k tobě promlouval: Kdyby si chtěl, můžeš tu se mnou Františku být. A pak přijde takový malý kluk a řekne: Kdyby si chtěl, můžeš si klidně se mnou zaplavat. <laughs> tady se nemusíš bát. Tady. Tady se nikdo neutopí. Nejsou tu žraloci. A plavou tu i neplav, neplavci. S čepici i bez čepice. No, tak chceš? No a ty chceš a plaveš. Tedy plavete. Plavete jak blázni. A když jste unavení, tak odpočíváte. Splýváte. Tady se nemusíš bát. Tady tě žádná vlna nepřeklopí. Jedině, kdyby si chtěl. Jo. To si lehneš, tak pomyslíš si a vlny tě začnou překlápět. Jedenkrát, dvakrát, třikrát, pětkrát, stokrát, tisíckrát, točíš se ve vlnách, Bůh ví kolikrát. A potom, když už toho máš dost, tak řekneš, stačí, stačí, stačí. A moře se Bůh ví, proč najednou zastaví a ty si tam sedneš, přímo v tom moři se postavíš a pak jdeš jo, jako kdyby si šel po nějakém skle. Já nevím, kudy tu všude můžu jít. Ale ty jdeš a máváte na sebe, s tím klukem tam je spoustu lidí, máváte a voláte na sebe. Někteří i létají. A ty si říkáš, kdybych já tak mohl létat. Ale jsem rád, že jdu aspoň po moři, že? A když jdu, tak najednou, když chceš, tak můžeš jít klidně i na břeh. A tam je Spousta věží, skal nebo um, různých kopců. Na nějaký vylezeš. A nebo když chceš, můžeš jít na poušť. Tady je nádherná poušť. A tam v oáze konečně vylezeš na nádherný strom života. Tam vylezeš a skočíš. Jo, nepadáš dolů, ale letíš. Jako ptáci. Akorát ptáci musí mávat křídly. Ty ne, ty jenom tak plachtíš. <laughs> Jsou na to i různé styly, jako při plavání, kraul, prsa, znak. Jo, já si stejně myslím, že při plavání nejlepší je splývání. Jo, tak při letání, při je to radce chechtavý, vrabec, holub, ale při letání myslím, že nejlepší orel skalní. To vyletíš co nejvíš, pak se rozhledneš a skočíš. Letíš jak kámen, těsně nad zemí se zastavíš, nelovíš, ale pozdravíš. Dobrý den, paní Nováková. Jak pak se máte? A ona se usměje a řekne: Krásný den, chlapečku, mám se dobře. A jak pak se jmenuješ, co? Ty jsi tady nový. A ty řekneš: Jo, jsem tady nový jmenuji se František, ale chlapeček nejsem. Vždyť mám vousy paní Nováková. A ona se směje. A kolik pak tě je let, Františku? No, ty řekneš, no sto roku paní Nováková. A ona řekne, tak málo? Mě tolik, že si to ani nepamatuju. A směje se paní Nováková i všichni okolo. I ty se směješ, až tě bolí břicho. Ale jenom tak příjemně. A pak řekneš, paní Nováková, a proč se tak všichni smějeme? No, protože tě léčíme, odpovíme. No, kdyby se z toho světa, z kterého se vracíš, kdyby si měl infekci, aby si nás, nebo nedej Bože, Pána Boha nenakazil. Pane Bože, Pán Bůh, já jsem na něho úplně zapomněl. Kde je? Vidíš, vidíš, tedy nevidíš, nevidíš. Necítíš, nevnímáš, ty jsi z toho světa úplně handikepovaný. Ty, ty jsi totiž Františku nepoznal ani mě. Já jsem tvoje milovaná žena Filoména. Pamatuješ? A dám ti konečně velkou pusu. A po chvíli až mě poznáš, dáš pusu ty mě. A já potom tobě, a pořád dokola, až nakonec řekneš: Tak dost, Filomenko. Nezlob se, ale já jsem přišel do nebe za Pánem Bohem. Kde je? A já ti řeknu, víš, on se nám, pán Bůh, jako král ukazuje jen jednou za čas. Ale protože tu čas není, tak je to opravdu málo kdy. Ale já si myslím, že ho to ani jako krále moc nebaví. Protože když se nám ukáže v plné své moci, Začneme se ho všichni bát. Někteří dokonce začnou i podlézat. A to on nechce. Říkal, že tohle to není žádná láska. A protože nás opravdu miluje všechny, uh, učí nás milovat. Ukazuje se nám nenápadně. I někdy jako včela, anebo moucha, nebo hvězdy na obloze. Někdy jako člověk, anebo oslík, a, anebo koník, anebo kráva, co mléko dává. A hned je jako víno, anebo chleba, anebo jabloň v květu. Je rád i jako vítr, toho moc baví. Říkal mi, když jsem ho jednou potkala jako motýla, že ho moc baví hráci s námi na schovku. Je totiž moc hravý dědečku, já už budu muset letět. Já taky, Justinko. dědo, ten let je dlouhý a kdybys nemohl, víš, že existuje zkrátka, znáš ji? Znám, Justinko. To je dobře, dědo. Tak už leď. Justinko, nemohla bys letět, prosím tě, první? Dědo, to nejde. Mohl, Mohli bychom letět společně. Jo, to je dobrý nápad. Poletíme společně každý jiným směrem. Tak dědo, počítej. Jo, to jsem se na světě naučil. Budu počítat. Tři, dva. Dědo, co je Justinko? Já jsem moc ráda, že jsem tě poznala. Já taky, Justinko. Tak počítej, dědo. Počítám. Tři, dva, jedna. A kdybych nemohl vzletnout z důvodu jakýchkoliv, buď z únavy stáří zmrzačená duše, a nebo příliš těžký nalet, což se často stává, pak stačí zavřít oči, říct a nebo jen tak pomyslet. Prosím tě, odpust, ale nemám sílu odletět. A ještě dnešní den budeme spolu, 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 spolu. Na horské dráze pojedeme nahoru, nahoru, nahoru a nahoru paci, paci, pacičky, táta koupil botičky. A maminka pásek na myší ocásek. Zdení, představ si, Justinka se dneska narodila a, a už slyší, i vidí. Kar, karličku, ne. ona jenom jak ty vřískáš, víš, tak je z toho vyděšená a tak nějak se dívá. Ne, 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 Zdení, podívej se. Já se nakláním takhle doprava a ona se dívá doprava. A já se nakláním doleva a ona se dívá doleva. <laughs> Škoda, že se toho nedožil děda. Jak nedožil? Já žiju daleko víc než kdy předtím. Ty sičáku zeťáku. Možná se někdo ptá, proč měl kolem sebe kašpárka, trumpetu, brnění, krásné boty, hlavu rytíře. Když hraj v divadle, mám těch věcí kolem sebe daleko víc. K ničemu to nepotřebuju. Ale je mi s něma nějak pěkně. Vždyť to všichni známe to brnění přesto mi má připomínat, že toužím po rytířství. Můj děda mi ale říkal, že když budu mít brnění i přilbici i meč, že to ještě neznamená, že jsem rytíř. Že ho totiž, že to, že ho musím mít v sobě. A tak bych chtěl být bez brnění a rytířem světla. Děkuji vám. Děkuji. To je hodně. Děkuji.